Libošti dneska startuje další ročník Tour de Aleje, takže Tour de Aleje 2022 a vyrážíme z Libohoště do Bartošovic. Trasy jsou jako vždy připraveny jak pro machry, tak pro děti a rodiny, takže junior trasa jede také. Na trasách je několik zajímavých zastavení. Budeme si tam vykládat o původních odrůdách ovocných stromů, o tom, jak ořezáváme a vysazujeme stromy v Poodří. Mas Poodří bude vykládat o svých aktivitách, kterým pomáhá tady krajině v Poodří. Vrátíme se zpět a tady nás čekají například netopíři a spolek Česon, dílničky pro děti, ale taky třeba naše výstava o stromech v Poodří, kterou vidíte za mnou. Letošní Tour de Aleje jedeme ve spolupráci s obcí Libhošť, tak se můžete těšit i na bohatý doprovodný program, kdy zahrajou místní kapely.